ještě jednou potlesk pro Darth Vadera. Nedá mi to nespomenout na Mikuláše, kterýž to patřil mezi jednu z ozdobných akcí naší Ferinové ligy. Prosím, malou vzpomínku. Viděl jsem, že mnozí hráči ještě zpětně prožívali okamžiky na hřišti a to je super, že máme tuhletu možnost záznamu, protože já osobně si moc těch úspěchů ze hřiště svých tedy nepamatuju. A to bylo opravdu jenom tím, že nebyla ta kamera, jak bylo opravdu hodně, věřte mi. Brhneme se na to nejdůležitější, kvůli čemu jsme se tady hlavně sešli, a to ocenit úsilí všech dětí, které se účastnili v Ferinovy ligy, tedy naší školní kořivské házenkářské ligy. Já poprosím jednotlivé týmy, aby chodili za mnou na pódium v takovém pořadí, jak je budu zvát. Poprosím tým žraloků, kteří skončili šestí, aby připlul za mnou na pódium. Já poprosím předsedu oddílu Michala Hanáka, aby byl tak laskav a předal diplomy společně s panem trenérem Honzou Kohoutem. Já jenom připomenu, že žraloci letos vybojovali 22 bodů. Je to trošku uplavání z loňských pozic, kdy skončili čtvrtí ziskem 32 bodů. Nicméně tak si myslím, že 22 bodů je velice slušný bodový zisk. Nemám tady trenérku Adélu Čenčalovou. Nemám tady, takže i trenérka Adéla je tady. Ahoj, ahoj, já se omlouvám, ale jsem tě nezaregistroval. Takže Adélka je tady, podílela se na skvělém úspěchu, tedy na 22 bodech. Ještě přečtu, kdo všechno za Sharks, tedy za Žralok hrál. Lukáš Wolf, Kuba Klír, David Fikejs, Martin Škarabela, Klára Radkovská, Lenka Filková, ještě jednou Dominik Sabo, Martin Vítek, Luka Tamborlány, Michal Vališ, Tomáš Vlček, Jirka Kroča, Pavel Hofman, Annela Malá. Tak, žraloky máme oceněny, doceněny. Tak, pánové a dámy, prosím pěkně ještě jednou na fotografa, usměv, jako na školní fotce. Všechny zuby zbylé vycenit, tak. Ještě počkejte. Úplně jsem zapomněl, že jsme pozvali samozřejmě našeho stáleho maskota Ferina. Náš milý kohoutek, prosím, zatleskejte.
musím prozradit jednu věc na Ferina, vy už o něm skutečně mluvíte, ale jednu věc ještě nevíte, že jakmile skončí sezóna, on se hrozně nudí. Skončila házená, on nemá potom co dělat, toulá se nám tady po Kuřimi, padá nám pod auta, kterých je u nás čím dál tím víc v Kuřimi, takže já mám na vás prosbu, kdo by si ho chtěl vzít na prázdniny, nemusíte se hlásit, napřed se domluvte s rodinou, ono to je tak jednoduchý, on docela hodně sní a i vypije, co vím. Takže počkejte, prosím vás, kdo bude mít zájem, na konci dnešní akce se u mě přihlásí, ale ne, že mě vrátíte jenom kostičky, ne, že ho zpapáte. Jo, on je celkem masitý, výborně. Tak, Ferine, ještě fotku poprosím. Já, to nedávno. Auto tě srazilo tady v Kuřimi. Nepuštějte děti takhle na noc, nikam, když je tma.